protože z téhle strany, ze zadu, anebo z té strany. A to jezdí, jo. Ne. To je jenom jako poster. A vy si musíte rozhodnout. Ale já si myslím, že byste měli někam uložit, protože je malej, on by vám potom lesa spad by vám na hubu, až bude větší. Jo, takhle, no, určitě, jasný. To si Vy mi spát dole, že jo? Ježíš, to je krásný. Ježíš, tak to je ta tapeta, jo, tak. A udělej volantem. To je starý autobusák. No jo, hele. To je. tady odsud až tam. Když je to a netroubí to elasticky. Netroubí, ale Tohle no, tak Je to hezký, to se povedlo. Tak ono to nakonec nebliká, Petru, jenom tady do svítí. jenom to svítí dole. No to jsi neviděl, Vašku, jak točí volantem. Jo. no jo. Hodil si brácha tady z boku ještě. Tak je dobrý. Hele, to je dobrý. Marku, nenadávám, vypadne. Jo. Hoří. No jo, jízdenky. Dá to hanice. Ty blá, to je fakt bomba. No bude chodit do kroužku mladých požárníků. To je super. I s autobusem. No Vojtíšku, tak to je. Teda Vojti, ty jsi se předvedl. Celý krásné. Jak ty autobusáci vylání, ne? Ale to možná já si. Tak to je super. No to je drsný. Zase se koukat. Do zpětnýho, jestli za ním někdo nejede. To 12. No to je bomba. To je krásné. To je super. Teda to se povedlo. Ty kluku šikovnej. No vidíš, ty se rozčiluješ. Jak ten autobusák. Ano. Jsi takhle jak ten, se kterým jsem měl naposled. Ten kluku je hotovej i tam. Co tady bude řádit? Jak to jsem udělal velkou radost. Ten je rozkecanej. To jsem nečekal. Takovouhle poctu. Čau. Ahoj. Ahoj. Ty... No, přidej plyn, no, A jedem. Abyste měl plný kalhoty, dej pozor. Ještě se postříjí se jako omluvenku. No teda, máte No jasně, no. To je fakt to je krásná postýl. prodávají takovýhle tapety, to jsem netušil. Takovýhle děti. To je To bylo k tomu autu nebo to